Zdravím vás, jsme zase u mé E39, jenom tak v rychlosti, protože hnusný počasí. Chtěl jsem jenom kvůli tomu, že jsem se díval na videa, jak budu vydělávat alternátor, protože přestává dobíjet. Tak jsem chtěl natočit, co je vlastně potřeba udělat. A to je to zbytečné borci, celý rozdělávají, tady mé hadicu, vypouštějí vodu, tady tohle oddělávají lidi. Jo, prostě strašně moc toho zbytečně oddělávají. Přitom jediné, co stačí oddělat, je tady vrtula a kryt. Pak airbox, jo, ten je tady, jo. Takže ten já jsem oddělal komplet celý i zbytečně se s tím drbat, protože ona je vlastně se skládá ze tří částí. Je tady, máte tu plastovou přírubu, mezi příruba s váhou vzduchu a filtr. A dá se to krásně oddělat celý, nemusíte to rozdělat po kusech, jak to tam taky někdo dělá. A máte krásný přístup k tomu. Jediný co, tak tady tenhle šroub, tím, tohle se vlastně kladka napínací, jo. A ti, vy, když to dáte, jako kdyby, když to chcete dotahovat, tak to tím povolíte, jo. Vidíte to, jak se to hýbe. Tak to tím povolíte a sundáte tady z té řemenice to prostě normálně. Z alternátoru. Jo, tady už akorát mě stačí vlastně tady, jo, tyhle dva šrouby, ty už mám povolený. Tenhle 16 je to všechno. 16. A pak tady taky někdo nesmyslně sdělává tuhle kladku, přitom pokud máte doma tohle, tak to dáte jenom takhle a krásně se dostanete na ten šroub, jo, a ne, tam jde vidět, ale je tam, jo. Ty dva šrouby držou ten alternátor. Takhle jsem to normálně povolil. No a teď už jenom vlastně mě čeká tady odpojit. Tady jsem odpojil konektor a tady je hlavní plus napájený, to se udělá, to bude asi na 10. Podíváme se. No, něco tam bude, no. A je to hotový, děláte to. Já to teda budu asi dávat na repas, jo. Novej, jedině originál, ten je drahý. Neoriginál, jako jo, určitě jsou tam nějaký kvalitní. Ale pokud půjde spravit, prvně se podíváme, jestli uhlíky nejsou zhořelý, jo. Na těch bych se chtěl podívat. Tam taky můžu ukázat, pokud budou špatný, možná jenom vyměním to a pojedu dál. A nebo si to nechám zrepasovat úplně celý. Což by mělo být kolem 2000, takže to furt super. Novej a neoriginální stojí přes 4. Jo, takže tady byla nakonec 13, jo, tu jsem odmontoval. A tohle to docela drží v tom, takže jsem si to takhle jenom trochu podpáčil. Podpáčil šroubovákem prostě tady. Už se to hlo. A chtěl jsem hlavně říct to, že fakt nic dalšího jsem dávat nemusíte z toho motoru. Tyhle štefty normálně vytáhnete v pohodě ven, tady z toho dolního, z tohohle vrchního. A chtěl jsem vlastně říct, že je super, jak sice je to tady, tady díly jsou strašně tady namačkaný v tom autě, protože je to velký motor, ale i tak je tady super místo a je to dobře vymyšlený vlastně ten motor, takže fakt nemusíte, když chcete něco oddělat, tak většinou nemusíte oddělávat zbytečnosti úplný, jo, jak u nových aut prostě, kde když se chcete k něčemu dostat, tak fakt musíte rozdělat celý auto. No nic, já to jdu vymontovat. Bohužel jednou rukou to asi neudělám. A venku. V tom uložení, kde tady je vlastně, jo, tak stačilo trochu zaloncovat s tím tam a zpátky a je tady krasavec. Valeo BMW, takže to bude asi originál, Valeo se tam dávalo. Ložiska bych řekl, že nemá žádnou vůli ani to nechrastí nikde, takže ložiska by se ani teoreticky nemuseli dělat. Takže já se podívám na ty uhlíky, jak to tam vypadá tady vevnitř ještě, to mě hodně zajímá. A krasaviček, doufám zase bude jezdit. No tak už po oddělání tohle krytu se mi ten alternátor moc nezdá a to z toho důvodu, že je celkem špinavý a dokonce i zrazlí šrouby, takže
S tím určitě nikdo nic nedělal, bych řekl, asi jo, což je totiž divný, tady je navalený cosi, jako vypadá to zajímavě, řekl bych, že to tam originál není, ale nevím, jo. A takže já ještě zkusím povolit tyhle dva šrouby, myslím, a uvidíme. To je jedna ruko. Nedotahoval to žádný kretén. No, takže jsem tady uvnitř. Tohle to jsem rozdělal. A zjistil jsem, že ty ochranné gumy jsou určitě originál, jo? Že to tak prostě je zapečetěný. A jsou tam ještě originál, jako kdyby ta barva vidět ze šroubku. Jak je na tom pečeť, jako. A ty uhlíky tady v tom vevnitř, ty už jsou jetý, no. Nikdo vidět, že to má něco za sebou. Tak uvidím. Asi to dám, nechám spravit teda celý komplet, ať mám klid a uvidíme, co nám na to řeknou servise. Tak jsem neodolal a musel jsem nastartovat svoji mašinu před zimou ještě, natankoval jsem tam vervu, ať se mě nezanese karburátor, tak jsem to chtěl ještě, abych to nadrncel, abych se tam dostal do karburátoru, no, takže na potřetí pokus a dobrý, myslím. Hned bych se projet.